Pro mě dostat se na AVU bylo moc důležitý kvůli tomu, že se dostanu do toho prostředí, že se dostanu úplně nejvíc ke zdroji a že budu obklopená lidma, kteří jsou stejně naladěný jako já. Takže vlastně spoustu kamarádů, který se mnou pak půjdou i dál a s kterýma můžu o tom všem mluvit a možná se i radit a debatovat, diskutovat. No, protože jsem přišla z Gimplu vlastně na AVU, kde ty lidi byli jiného zaměření a nebyli vlastně tak do hloubky zabraný do těch věcí, které jsou trošku s oblibou, nebo s oba. Říkám, že když jsem přišla na AVU, tak jsem byla ještě relativně normální. A v podstatě se to váže i na tu profesi, protože tam se taky potkávám s těma lidma, ať už z jiných škol, ale vlastně tohodle toho zaměření. Takže je to přece jenom trochu specifický a bylo důležitý si to hnízdo takhle trošku jako najít těch lidí takhle smýšlejících. Ale odpovídám na to, co vlastně tady všichni známe a s čím se asi potýká úplně každý a že ta škola je skutečně konzerva a všichni si tu rozumíme v tom, v čem tady jsme, ale když se dostaneme do toho světa, do normálního vlastně života, tak je tam člověk přece jenom trošku ztracený, protože už tam ta naladěnost je úplně jiná a je tady hodně nepraktických lidí, že jo? A kdo je praktický, tak zase jako se tady to trošku skoro někdy i odnaučí. Takže je to vlastně náročný v tom, že tady je hodně velká pomoc těm lidem a vyžaduje se tady po nich, aby pracovali a dělali a nosili ty svoje kresby, obrazy, nebo cokoliv prostě, jo. A potom v tom běžném životě je to najednou jako, že se to člověk musí uhájit, aby to mohl dělat a je to spíš takový jako, že málo lidí to dělá jako profesi, málo lidí se tím uživí, takže si hledáme ty práce, restaurujeme, jsou lidi v reklamkách, že jo, nebo na brigádách a prostě už to není ta, no ten ráj, taková ta jako, že ve školce se hraje a potom se jde dál a tam už jsou ty povinnosti a vlastně je to, jako když se studuje, dejme tomu, ekonomka nebo jiná škola, tak ten člověk, který odtamtud vyjde, tak potom už se profesně zařadí, skutečně jako, že si najde nějaký to místo. No ale tady ne, no. Tady prostě jako vlajem. A děláme, co můžeme, no. Tak to je vlastně jako pro mě to nejtěžší, abych mohla kreslit, malovat, abych u toho mohla zůstat, tak si na to vydělat. Že vlastně z jiných škol člověk vyjde a vydělá si tím, co se učil nebo pro co jako studoval. A my to máme trošičku takhle, jako ještě, že musíme o to bojovat. No, tak to je pro mě to nejtěžší.